protestovat už dobře. Tak vás poprosím o vyplnění šeku. Pane, to vyplníme šek. Tak jo, nemusíte ještě utíkat. Myslím. Dobře, ukončit soutěž? Ano. Ukončit soutěž teď. Tak, já jdu vypisovat šek na 50 000 korun a vy teď zjistíte, jestli je to zisk, anebo ztráta. Tak, 57,8. Ne, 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 broučku, to ne, to ne, to ne. Já ještě neřekl, to byl ty Niger. Niger, Bčko. Bude to, bude... Tak my si rozmešíme Bčko. Váš známý Martin si myslí Cčko, a to je špatně. A většina, 56% si myslí Mali, Ačko, a to je taky špatně. Je to sudan, ten, co jste doloučil jako první. Takže jsem to... Tak.